Zahraju si hru Dodonpachi Dai Fukatsu Black Label. Nikdy jsem ji vlastně nehrál pořádně. A je to strašný masakr. Takže mi to asi moc nepůjde, ale uvidím, kam se dostanu. Zkusím si to párkrát vždycky na jeden kredit. Tak já tady mám volby. Si můžu vybrat jednu ze tří raket. Já vůbec nevím, kterou. Ale ta první bude asi ta nejnormálnější, bych řekl. Když se mi moc nelíbí ty výstřely, už mi došel čas. A teď mám tři volby, tady buď jaký mod si mám vybrat, takže bomb mod, power mod nebo strong mod. Navíky jsem se dočet, že by to mělo být jako easy, medium, hard, tak si dáme to nejjednodušší. A tady si můžu vybrat nějaký ovládání, já to nechám takhle. Doufám, že se to nevládá čtyřma tlačítkama, ale jenom těma dvěma. Takže jedním se střílí, druhým hází bomba. Protože jak mi jich tam dají víc, tak už se mi to potom plete a je to horší. A tohle nebude o nic lepší. Takže to jsem já. Do začátku hned maximální nějaký střely, no oni nejsou asi maximální, respektive jsou minimální možná. A já ani nevím, jestli se tady zvětšují, protože u těchto her už tady nejde vůbec o nějakou střílečku, tady jde prostě o naprostej maglajs. Který má ale systém, to zase jo. A cílem je samozřejmě všechno zabít. Přežít. A věřím teda, že se dá přežít bez umření až do konce. No, bez umření nevím, ale prostě dojet do konce. Na jeden kredit. No, tohle je teda moje normální zbraň. A když ji používám, tak se můžu takhle rychle pohybovat. Nebo můžu držet, tam mám laser. Ale pohybovat se můžu hrozně pomalu. Ale teď se to třeba hodí, protože se líp vyhnu. Umři, sakra, já už nevidím. Dobrý, chuj. A tato hra, protože je právě jenom 10 let stará, tak ze všech těch starých stříleček vyeliminovala všechny ty neduhy, na který si často stěžu. Jakože něco lítá zezadu, nebo když jsem u něčeho blízko, takže to klidně střílí a tak. Takže tady je to všechno vychytaný tak. Akorát ty upgradey, to vypadá, že mám všechny už od začátku, tady vůbec nejde o ty střely, abych si sbíral nějaký, tak je nemůžu ani potom ztratit, že jo. Což je asi výhoda. Ale tady jde hlavně o to vyhejbání a o ty efekty těch střel, ten masakr, no, tak to bylo úplně trapný, ale to jsem úplně viděl, že tam do toho jdu. Ani jsem nehodil bombu. Protože ono se mi to začalo nějak trošku cukat, mám takový pocit, to mě tak vyděsilo, ježišmarja, co to dělá. Ježišmarja, jsem to přežil. Teď musím hodit bombu. Ještě by to mělo fungovat tak, že když takhle střílím a hodím bombu, tak to udělá takovýhle vrtulník modrej. A když držím laser a hodím bombu, tak by to mělo udělat něco jiného. Mně se zdá, že to moc jiný nebylo. Zatím nejsem úplně v nebezpečí, já jsem ho dal, taky první boss, jo, a ještě abych ho nedal. Já vyzkouším někde dál, že budu střílet tím laserem a hodím bombu. Což jsem udělal hned tou první, ale nějak se mi to nezdálo úplně odlišný. Tak kolik jsem nahrál miliard? Málo, jdeme dál. Pojedu si tady nepojedu si na laser, protože tady je to moc pomalý na to. Tady musím rychle běhat ze strany na stranu. Aj, sakra, radši jsem udělal bombu, ani nevím, kterou a jak. Ani nevím, kolik jich mám, sakra, ještě vůbec nevím, kde je co. No tak tohle už není dobrý. To už není dobrý, au. To jsem ale mohl přežít. Ježišimaria. Ten laser je samozřejmě účinnější než normální střely. Takže to musím zežrat všechno, co z nich spadlo. To je ta hrabivost. Já nic netrefu, já jsem úplně mimo. No tak to ne. Kde mám bomby? Už asi, jo, tamhle dole, ještě mám jedno. Je, střely, které jdou se střelit, ty mám rád. Ale nemusí být zase tolik. Jste normální. Já jsem házel, už jsem to nestihl. Viděl jsem, jak ta kůlka na mě letí. A hodil jsem to, ale prostě. Jo, taky jsem na té wiki čet něco, že by to mělo nějaká ta volba házet ty bomby automaticky. To se mi teda nezdá, že by něco tady házelo automaticky. Ta nejlepší obtížnost, to je něco takovýho. Tady jsem se dostal do druhého, no, úplně trapný. Ale jako ta raketa se mi moc nelíbí, ty její střely. Já zkusím nějakou jinou. Takže tahle vypadá líp. Takový lepší rozptyl. Tohle to je úplná magořina, když začne střílet normálně. Ne, já si mu tuhle zelenou.
Budeme mít zase jiný bomby asi. Dáme si pořád ten jeden mod. Ať to mám natrénovaný, tam ty jsou úplně... To bych se nedostal snad ani z prvního. Aspoň si to myslím teda. Že budou horší. Věřím té Wikipedii. To jsou směrový střely. Takže můžu chodit míň do stran, protože trefím toho víc na boku. Ty otázka budou asi míň účinný. Nebo nebudou. Většinou, co má větší rozptyl, to je míň účinný. Já chci všechno žrát. Ne, ty červený střely, modrý střely, zlato tady na zemi. Já chci nějaký zlatopád. Mám dojem, že když jsem tohle zkoušel, abych to přidal, tak jsem tam objevil zlatopád, ale nevím, jestli v tomhle módu, sakra. Doufám, že tady bude. Jsou nejlepší. To je takovýho žrádla, který se ani nedá sežrat. Tady u toho, to je boss, ten asi nebude poslouchat, když budu úplně u něj, aby nestřílel. Ne, radši jsem hodil bombu. To nebyl boss, ale byl to nějaký miniboss. Sežrat všechno. Tady se ani nemusí rychle mačkat, tady stačí mačkat raz, dva. No, trošku rychlejš taky, jo. Ale úplně to neodpovídá té totální kadenci, co to tady má. Asi tady chvíli odpočinu, chvíli si zajezdím s laserem, takový malý laser. Já bych chtěl nějaký power-upy, tady opravdu nejsou, jo. Chci pořádný laser, co to je za to? Za nudli tohleto. Pořádný, aspoň 2 metry široký. Když nemůžete mi to házet aspoň jednou barvou, pak nevím, na jaký barvy se mám... Jo, to zrychluje. Fuj, ještě se rozložilo. Na jaký barvy se mám fixovat. Tyhle ty střely, to nešlo, to bylo moc u sebe. A ježiš, teď začne zase... Ne, teď začne úplně něco jinýho. Radši vidím bombu. Umřel, myslím, že ještě žije. Vyžrát, dobrý. Se to zpomalilo, ale to bylo v té hře, to nebylo počítačem. Já to samo nestíhá. Kolik mám? Mámhle velkou jedničku na začátku, je to jednička? Asi jo. Tak to budu počítat, mám jeden bod. Ježiši, to jsem zmrvil, že jsem nešel pod ně, ale šel jsem si někam tam okolo. No jasná smrt. Sakra, ty růžový střely nejsou moc dobře vidět na tom bordelu. Tohle musím prolíst, jinak bych dopadl úplně stejně jako předtím. No tohle už neprolezu. Ten tady něco kroužkuje. Co když k němu vlezu? Ne, sakra, ten je moc velký na to, abych k němu les. No dobře, jak jsem se poučil. Já bych chtěl nějaký power-upy. Jako nemám úplně nejmenší střely zase, ale... Ale ty laserové bomby, já mám dojem, že jsou úplně stejný jako nelaserový. To hodí prostě normální bombu, když to držím k tomu. V těch předchozích hrách to bylo tak, že to hodilo laserovou bombu. No, ježiš, už jsou tady zase, no to nepřežiju. No, bych to stejně nepřežil. Kdybych to neměl přežít. Pane bože, pane bože, pane bože, já to přežiju. Úplně v klidu, že jo, jenom na efekt. Sakra, chcípni, já nemám bomby. To už je konec zase. Já nahrál jsem 2 body. Nebudu se připásit. Já musím aspoň zabít toho druhého bosse přece. To je tím, že jsem měl blbou raketu, vemu si tu třetí. Doufám, že nejsou těžší a těžší. No, určitě ta první má největší damage. A to není zase úplně zákon takovej. A co když nějaký další tlačítko? Já zkusím další tlačítko. Jenom tak... Kdyby náhodou něco. Ježišmarja. Ono opravdu... Ježišmarja, ono opravdu to tlačítko další něco dělá. No tak to budu muset zjistit, co. Už mi to došlo, takový hezký. Sežralo mi to bombu, nebo jak to jsem to mohl udělat? Co když to udělám znova? To je žrádlo. To je masakr. Tam už se nic jiného nevejde na tu obrazovku. Jsem tam jenom já, moje střely. Ono to žerej ty nepřátelský střely. A to ještě bych mohl zkusit další tlačítka. To mám ještě celou klávesnici tlačítek. Tohle mi zatím stačí. Ale vypadá to, že to sežralo bombu. Já už mám jenom jedno. Jo. To bylo zákeřný. No jo, tady je zase nevýhoda u téhle rakety, že já přes ty střely skoro nic nevidím.
Si vemu asi první raketu. Ne, to co laser? Už teď nevidím už vůbec nic, mám modrý laser, modrý střely. Umři, on mi ulík. On neumřel. Buď umřel nějak potichu, nebo prostě ulít. Já myslím, že ulít. Už ho to nebavilo, co říkal, že nemůže mě dostat, tak jdu pryč. To nemá cenu. No, ale teďka já mám to tlačítko, mám 3 bomby, protože jsem cíp. Tak, teď na mě bude něco zkoušet, ale já použiju toto. Co to? Ono to má jiný laser, sakra. A to mi došlo hodně rychle teda. To jsem měl radši použít ty střely, ty jsem měl na díl. Tak, teď to jestli zabíjí nepřátelský střely. To je sakra, ono mi to u toho bose nějak hodně rychle mizí. To je blbý. To není dobrý. To prčic. No samozřejmě, že to žere bomby. Ještě bych mohl vyzkoušet 4. tlačítko. To nemůžu přežít tohleto. Já to přežiju. Tak teď chcípnu úplně trapně. Ne. Dobrý. To vyžeru hned na něm, aby mi to neujelo. Já nemám ani jeden bod. Tak mi to šlo skoro. No, jsem vlastně chcípnul, tak mi to moc nešlo. No dobře, tak jdem dál. Má nějaký bomby? Nemám. Tlačítko moje záchrany nic nedělá. Sakra. Tak to asi umřu. No vlastně, stojí sype, co chce. Ježiši Maria. Jste normální. Já nic nevidím vůbec. Já jenom tady se vyhýbám nějakým střelám, vůbec nevidím, do čeho střílit. No tak tohle už nepřežiju. To už jsem žil nějak moc dlouho. Já žiju, ještě mám život. Teď to bude asi chtít hodit tohle. Hezky to žere střely, tyhle růžový to nežere. Tak, to nečekal Parchan, to je lepší než bomba. Drží to díl a chrání mě to dlouho. Můžu potom ještě vyzkoušel to další tlačítko, jenže je tady takový problém, že já nevím, jestli ho mám namapovaný, ale snad jo. Tyhle ty červený střely jsou nejhorší, jsou nejhůř vidět. Ne. Já bych ještě mohl, teď... Aspoň kdybych umřel bez toho, abych se snažil házet bombu, to by mi stačilo. Ne, ale já vždycky, když už je skoro po mně, tak šahám po té bombě, nebo teď jsem šahal teda potom po těch speciálních střelách. A nestihnu to nikdy. O milisekundu nějakou. Takže mi chcete říct, že se nedostanu k druhému bossovi. Tak to teda ne. To teda ne. Tady si přečtu. Co se tady děje? A, B, C, D. Oni se opravdu používají všechny. A, B, C, tohle by bylo D. Nechce se mi tomu věřit. To nebude D, tohleto. Nebo to bude takhle počkat. Už vím. Takže Dčko. Znamená, že nemusím mačkat jako pako. Ale jsou to úplně ty samé střely. Ale automaticky. A můžu běhat rychle. Tak já se nemusím mačkat. Dobrý. Jenže teď nebudu umět házet bomby zase. Protože to mám přes ruku. To si budu radši mačkat. A zase mě to tolik nevyhodí z rytmu. Ale teď mi to dá. Ježíš, já jsem si vzal první raketu. Vypadá, že je silná. Nějak ty mikrobosové nějak rychle chcípají. Tak tady se ukáže, já si tady připravím něco poslepu. No, no chcípnu. No než jsem nehodil bombu, tak to chcípnu se všema bombama. To už je naprosto jasný. Aniž bych nějakou hodil. A ty červený střely by měly zakázat. Je, jedna střela, ježíš, ono je tady milion střel. Pak se tam jedna zabloudí a ohrozí mě. A nějak mám takový pocit, že se nějak blokuju. No jo, blokuju se mi klávesy, sakra, když tohle držím. Tak to není dobrý. Sakra, to nemůžete mi tohle to dělat teď.
Já nevím, čí jsem. Střílím. Já budu radši střílet normálně. Hodím radši tohleto. Jo, tady mi to bude rychle žrát. Už mi to sežralo. Nevadí. A furt je to lepší než ta bomba. Si myslím teda. Jau. Ale bomba mě aspoň zachrání úplně. Ježiš, já chcípnu prvního bose. Hodím bombu. Kolik to vůbec ubírá, když hodím tohle? Jako ubírá mu to dost. A všechny střely úplně to nežere, tady ty šipky třeba. Co to je? Jsem byl uvězněn. Chcípni, já jsem to nestihl zežrát. Stih, dobrý. No, skoro jeden bod. A čekaj, co to je? Raz, dva, tři, 100 milionů. Jednička je, tři, 100 milionů. No, takže to ještě nemám. Tady já nemám bombu, no, tady budu čekat na smrt. Tady prostě power-upy už jsou i zbytečný. To je pěkný, jak to u těch her. Jako, ten postup ze začátku střílečky, prostě jedno letadlo, hrozně rychlý střely. Pak přišly power-upy, víc letadel. Pak přišly pomalejší střely, ale hodně jich, hodně power-upů a šílený střely. A teď koukám, zrušili i power-upy. Mám největší střely od začátku a nazdar. Tak, dobrý. Či použiju toto. A tam mám ten časováč. Tohle to nežere střely. Jau. No já se opravdu nedostanu na konec druhého levelu. No přece není možný, protože tady zkouším furt samý volovy. Tahle raketa je dobrá. Silná. Nemá sice jako i rozptyl a proto je ale silnější. Takže já si ji vemu. Takže. Mám 4 tlačítka. Střelbu přerušovanou. Potom střelbu, když držím, ale to se mi blokou klávesy. To bych musel přehodit. Potom mám hození bomby. Jako zachrání mě to víc než ty silné střely. Ale já chci používat spíš silné střely. No. Takže. Jdu na to. První level musím projet bez chcípnutí, což se lehko řekne. Já vůbec nevím, odkud kdo vyleze, to je taky problém, to se člověk musí naučit a pak to využívat, ale když tady lítám takhle chaoticky sem tam, tak to potom takhle dopadá. A taky často se říká, že neměl bych být hrabivej, pak ale nebudu mít moc bodů, ale to mě teďka nezajímá. Zajímá se dostat co nejdál. Jenže já tam nemůžu nechat tady takový obrovský zlatý věci. Prostě nejde. Se musí sežrat. Zlatopád jsem neviděl. No, možná bude někde až dál, no. Asi určitě, že by byl v prvním levelu, bych se divil, no. Hele, neskoušejte na mě tady. On mě zabil. On mě zabil. To na mě zkoušel a... No, já jsem ho sejmul tím laserem. No, tak zase chybka, no. Tyba, to je tak, to opravdu ale nevidím nic. Až tam bude mikroboss. Tady to jsou nějaký mikrobossové. Tak je budu zabíjet laserem, nevím, jestli to nejlepší nápad. Tak zkusím na tohle laser. A když tak do toho hodím bombu, hodím do toho speciální střely. Já bych potřeboval tady to hrát na automatu, abych na někoho koukal a viděl, co komu kolik bere životnosti, jestli je tady lepší tohle nebo tamto. Jestli tady je lepší laser, když já do toho vlezu úplně trapně. Tohle to žere, no a už nevidím, jak rychle to žere. Radši bombu, no, už nestih tam ty střely, by byly lepší. Levo to přes laser. Teďka to tady se neprolezu, už bych to měl jistý, tu smrt. No, takový malinký zlato z toho spadlo. Ježišmarja, já mám 600, že už 60 milionů. To je trapný.
čím dál mám méně bodů. Tak a teď. Mám poslední život asi, kde mám nějaký životy, nikde nic nevidím, tak to je poslední život. A tady poletějí vždycky z nějaký strany ty mamla, co je tady ty fialový. A já se tam vždycky už pod ně nedostanu. Já tu kulku viděl. A tak to jsem zkazil v prvním levelu. To je tak rychlý, že ani nestíhám si zapamatovat, kde, co, kdy je. Jedem. No nevím teda. Nevidím tam nějaký velký pokroky, spíš opak. V té mojí hře. Co bych to vzal? Zase už zase vymýšlím blbosti na laser. Nebudu to brát na žádný laser. Mikrobose, pošlete mi mikrobose, já ho vemu na laser. Toho jo. Protože laser by měl být účinnější. Proto je taky pomalejší raketa potom, abych měl nevýhodu. Není mikroboss, nějaká blecha. Ten až, co bude mít tohle, tohle je mikroboss, ne. To je nějaký mršoun velký. Ale mikroboss to není. A myslím, že on nestřílí, vypadá to, že on vypálí jednu salvu. A jak se mu tam nadsabím před něj, tak už stichne. Teď tohle je mikroboss, no mini spíš. Mám takový měřítko, mikro, mini. Neskoušej na mě nic, chcípni. No, no vidíš, že to šlo. Tak se nakonec domluvíme. Tady nebylo ještě... Takže takhle by to mělo v pohodě, to úplně jednoduchý. Ne, ježišmarja. Já tu kulku viděl, já jsem ji málem dohnal. No, teď bude megaboss, jasný. No, tak teď to bude horší. No, ale tohle už je jednoduchý, já už mám 100 milionů, nebo kolik jsem to říkal. Teď budu takhle líst, dokud umím. Tohle už se bojím, jako chvíli. Šono, mě to nezachránilo, protože jsem hodil laser, ten silnej, pane bože. Jsem chtěl hodit ty silný střely, ale já jsem to držel místo, abych to takhle jsem to měl mačkat, to by sežralo ty kůlky. To je zásadní chyba, ještě bych žil. A tady to radši taky hodím. Sakra, mám ještě tam něco koutkem oka vidím, že bych mohl hodit ještě jednu bombu. A moc jsem mu tím neubral, tak já ho zabil, jo, dobrý. No, jenže malý bonusy, malý zlato mi to dalo, protože jsem chcíp, kdybych nechcíp. Myslím, že už se mi to před chvíli podařilo ho zabít bez chcípnutí, protože mi tam padaly velký bonusy. Tak a teďka na ty fialový parchanty si dávat bacha. Sice nevím, kdy vyletějí, ale vím, že vyletějí, myslím, že zleva nejdřív. A nejdřív tady vyletí tenhle a ten mě dostane. No, tak to... A žiju a tohle už ale nepřežiju. No. Je, velký zlato, aspoň mi dávaj. Já jsem to tam musel všechno nechat do prčic. Takový škody. No a nejde tady zase nějaký boss. Hezky mu to užralo. Radši asi hodím tady tu žrací. Pane bože, já jsem se díval na to, jestli mi ubejvá, protože mám okolo sebe takový kolo, to mi ubejvá. A pak mi zmizejí ty velký střely. Já jsem se díval, jestli když nestřílím, jestli mi neubejvá. A vypadalo, že ne. Ježiš, takhle mi to hezky šlo a já to zkazím. Jsem myslel, že po tom bossovi budu mít chvíli klidu. Ono prdlajs. Ne, já prostě nepřestanu, dokud neuvidím druhýho bose, no to je lamárna. To je teda... Nedostat se k druhému bossovi. To je blbost. Znova, teďka už opravdu jako... Jedný první level už umím perfektně, že jo? Tady neumřu až na konci. Tak... Na konci taky neumřu, protože minule jsem nedopatřením hodil laser, když jsem nechtěl. Takže tady všechno jako hezky pokuchám, jakože ta loď nevybouchla. Nebudu tady žrát nic, zajímám se, to nejde nežrat prostě.
tak hezký. To musím sežrat všechno. Takový dojem, že ten tank vystřelí a pak se nechá zabít. I kdyby ho tam nechal, tak už by asi nestřílel, když bych byl daleko. A nebo mu zničím dělo, ale to bych to tady zase musel zkoumat a kvůli tomu bych chcípnul. Tady to jsem nikdy pořádně nerozsekal, tak jsem to teď napravil. Nádrže nějaký. Ježišmarja, já chci tady chvíli se kochat nebo něco. Se tady připravím na silný střely. Ale to už nebudu házet, je zbytečný. No, tak. Cokrát, tady lítají nebezpečný kulky. Tady nemá člověk ani chvíli odpočinek. Vybouchne miniboss a hned už to tam pálí další. Před minulou hru mi to přišlo nějaký jednodušší. No, dobrý, to se jenom zdálo, že je to těžký. Tak. Teďka. Připravit se na silný střely a neházet s nima laser. Dobrý, dobrý, tak. Hodíme toto. Dochází mi to, dochází, až mi to došlo. Uf. A to je jedno, kdy mi to dojde. Já to nebudu řešit. Tady nebudu zkoumat, kdy co dojde. Dobře, měl jsem hodit bombu. Tady při tom druhým mám hodit bombu. Protože tam mě to neuchrání. A asi to radši taky hodím takhle. Asi jsem to udělal dobře, protože už jsem se viděl mrtvej. Sakra. A furt budu zkoušet. Zase zkoušel přestat střílet. No teď to zapomenu vyžrát, ale to je jedno. Tady zase vypadalo, že když jsem přestal střílet, tak to ubejvalo dál. A ono to stejně ubejvá tak rychle, že to. Možná u bose to ubejvá dál. Vždycky. Takže zase tenhle druhý level. Přijedou zleva, pak přijedou zprava. Nebudu to žrát. Ne, oni mě chtějí nalákat právě tady ty doprava. Tak. Hodím bombu. Teď jsem jim nalep neskočil. A sakra. Ježiš, oni letějí další fialový. Dobrý, žiju. Miniboss. To bylo těsný, mi to vohoblovalo kabinu. Radši hodím bombu, vypadalo to nebezpečně. Už cípni, už nic zázet nebudu. Tak. A hned letějí další. Ještě s těma růžovýma střelama, abych to neviděl. Už jen tady vyčistím. Ježiši, tyhle nemám rád, tyhle ty fialový, to se nedá. To musím prostě všechno sejmout. No, tak to bylo těsný teda. Radši jsem hodil. Už to vypadalo bezvýchodně. To musím zabít bez. Sakra, já nevím, kde jsem, já mám nad sebou nějakou raketku, jsem myslel, že jsem to já. Co to, jak to, že to chcíplo? Já nemám bombu. No prčic, no tak to je po mně, je po mně, jsem mrtvej. Ha, žiju, žiju, dostanu se k bossovi. Hodím bombu, tady nebudu riskovat. Ale bomba, první power up, sebral jsem bombu. Hurá. Jsem u bossa, dokázal jsem to. Co to je, co to je? Nějaká ponorko letadlo. Tady je dělíčko, já ho nechci. Nechci, aby mi ukázalo, co umí. Mi to stejně ukážou, já to vím. Že mi to tady zežeru. Už mi to došlo. Ajej. Ježišmarja. Kolik má bomb? Ještě dvě, dobrý. Už má polovinu životnosti, to bych mohl přežít. A on začne něco dělat. On to vůbec neubírá. Něco mu upadlo. Ale ještě žije. Ne, stal se z něho menší a nebezpečnější. Tak jsem hodil poslední bombu. Mám ještě doufám život, když umřu, abych ho ještě dodělal. Ne, naštěstí se rozložil. Sakra, co to děláš? On hezký očička po mně hází. To je pěkný. Do prčec, měl nula. Dobře, nula neměl úplně, ale... Kdybych to vzal doprava, tak bych to možná dal. Já to zkusím asi ještě jednou. Chcípnu jsem tam někde úplně trapně, asi všechny životy, ale nějak úplně extra. Úplně extra trapně. Nevím, asi ne, tak to asi moc velkou šanci na zlepšení nevidím teda.
No a ještě jednou to zkusím, jen tak. Uvidíme. Je blbý, že tam musím se rychle rozhodovat, jestli hodit bombu, nebo hodit tam ty střely. Tam ty střely se vydržejí díl, ale u bose taky, no. Tak. Ale zase mě to nezachrání před vším. Jo, ale já chci neumřít v prvním levelu. Teď jsem úplně tak vykolený, že nevím, jestli se mi to povedlo teďka. Tak to zkusím teď. A myslím, že se mi to povedlo asi, jo? Ale já myslím, že jsem měl štěstí v tom druhém levelu, jak tam byly ty fialové střely. Že jsem to přežil všechny vlastně. To už se mi nestane jen tak. Že úplně pod kontrolou jsem to teda neměl. A miniboss. Na to bych neměl nic plejtvát, ne? To bylo úplně trapný. Jenže on na mě něco zkouší. Tak. No, tak dobrý. Tak tohle už bych měl zvládnutý. Bez bomby všechno. Tady úplně trapně chcípnu, jako jsem nikdy nechcíp ještě, ano. To je materiál. Jak se člověk dostane takhle nahoru, tak už nemá šanci, že... Mohl jsem hodit bombu, ale... Jsem si říkal, buď budou pořádný body. A co mě zajímají body furt? Ale bych měl zase neměl bombu. Takhle nemám život ani bombu. Sakra. Já furt čekám, že z těch motorů, co mu šlehají plameny, že něco vylítne, ono ne. Asi bych měl začít tímhle. Jsem začal sice moc brzo, ale... Asi to stačilo, jo. Teď bych v tom měl asi pokračovat. Možná, kdybych nesestřeloval tolik těch nepřátelských střel. Ale mě to ještě to. No tak teď to neubývá. Já ani nemůžu střílet, tak asi proto. A to byla stejně poslední čtvrt sekunda jsem to měl. No, ono vypadá, že když je začátek levelu, nebo když prostě se nehraje ještě, nebo je konec, tak to prostě neubývá. No. Tak to je spravedlivý zase. Asi jo. No, teď tady budou ty moji fialový, který nemám rád. Ale vůbec. No, z toho se musím dostat bombou, to prostě nestíhám. Já co tvoje dostřílím na jednu stranu, tak oni vlítnou z druhý. No. Tak tohle jsem docela dál. A já jsem chtěl tu druhou bombu, to nebylo dobrý, to bylo plejtvání. No, aspoň, že je rychle po něm. To už měl se cpou nahoru. Ale dostal jsem se z toho. A bez bomby, protože žádnou nemám. A je, už jsou tady zase. No jsem se z toho zase dostal. Se dostávám z nebezpečných situací, nevím proč to teďka zase chcíplo. A teď vím proč jsem chcípěl. A už jsem neměl žádnou taktiku, jak to vyřešit. Než jenom tak, že umřu. Tamhle něco bylo zajímavého, tady nějaký, jo vosa je tady, já chci vosu. Sežral jsem jí, dostal jsem nějaký body, to je hezký. Dostal bombu, tak teď se mi to neodečítá. A střílet můžu, zajímavý. Teď se to začne odečítat, aniž bych začal střílet, jo. No jo. Tak je to tak, jak jsem si to myslel. Já jsem u druhého bose. Já nevím, co jsem tady dělal. Pohodě, klídek. Trošku to tady zazelením. Tak jo, no ještě, když to skončí, tak to chvíli ještě trvá. No to se mi nestačilo nabít ani. Jsem to hodil, půl hodiny čekám a ono nic. Mě to ukulilo tady s těma koulema. No. Tak to by asi stačilo zatím. Dostal jsem se do druhého, no. Škoda, že jsem se nedostal za něj. Jako tam je šance se dostat za něj. Ale teď už asi ne. Ale ještě to zkusím jednou. No.
naposled. A se určitě nedostanu ani k tomu druhému bossovi. Se tam bez bomb prostě nedostanu. Oni mě vždycky ty fialový obklíčej. A minimálně jednu bombu tam hodím, ale to je jedno. Ještě bych potřeboval vědět, jestli je u bosse lepší házet bomba, anebo ty silné střely. Co mu ubírá víc? Možná mu to ubírá na stejno, ale ty silné střely jsou lepší, že přežiju to nejnebezpečnější, on je pak chvíli hodnej. A mezi tím to do něj můžu zase kropit. Že to takhle nezjistím, takhle vůbec nevím, co mi kolik dává bodů, kde co ubejvá, kolik čeho mám, že to nedá stíhat. Ježiši. Takový normální nepřítel, že se trochu větší. Trošku mě tady vyděsilo. A tady první level, ten už je v klidu, že jo, tady toho dám bez bomby. Tak, tohle mě trošku... Neskoušej na mě tady ty šátka. Tak, a hnedka vylítnou nepřátelé, ano. Třeba tohle bylo teda těsný. Tak tam vypadaly nějaký ty výbuchy, jako střely. Já nevím, jako ty růžový. Nebo to byly střely. Jak je možný. Každopádně jsem se vyhnul radši všemu. No a teď to bude horší. Pravím silnou střelu. Tohle bych chtěl dát taky normálně bez bomby, jo, ale... Jako úplně... Na to nemám ještě skill. Radši hodím bombu. Trošku ho nakrmím. Já teďka nakrmím, on mě tady jsem vždycky hned už házel. Takže asi hodím. Tak, jsem neumřel a stejně mi to dává malý zlato. Chci pořádný velký zlatý goldy. Málo bodů. Nevadí. Na body nejedu. No, teď to bude horší. Tohle bude horší, protože tady je můj známý nepřítel fialovák. Co ho nenechal moc rozjet. No, ale tohle jsem nechal rozjet. Musím hodit bombu. Já myslel, že ujedu. Já jsem to viděl všechno. Jenže ona ta raketka jela nějak hrozně pomalu. Hrozně normálně pomalu. No. Čekal, že pojede rychlejš teda. Radši hodím, než ztratit život. No, tak. Mám jenom jednu bombu. Kolik mám životů? Jsem v životě nezjistil, kde mám životy, protože jich tak rychle ztrácím, že to asi nezjistím nikdy. Tak. Uf, z toho můžu zbavit, to šáka. Tady byla osa, sežral jsem osu. Jsou ale pokud vím jenom body. No, jsem musel hodit. Jsem byl ve špatné pozici. Teďka, ale zase osa. Nemůžu žrát osy, no, tak to samý mohl sežrat, když jsem rovnou chcíp. Tak jsem zgodl na konci. Bomba, no. Maximum, jo. Já mám maximum bomb, cože? Tak to mi nabíjají body, ne? No, bylo to tak dělané, že když mám maximum, takže mi automaticky běží body. No nejsem já idiot. Panebože, já mám maximum bomb. A já je nehodím, ale co? Tady jsem je neměl házet ani. Já najedu prostě do normální střely. No, tak to už... Ale jo, tohle bych ještě dal. To je úplně jednoduchý, akorát to stačí umět. No. No, takže moc jsem toho nenahrál. Dostal jsem se aspoň do druhého nakonec, no. Škoda, že jsem toho bosse nedostal. Abych si to mohl zahrát ještě jednou, ale už si to zahrát ještě jednou. Tak, ale už opravdu naposled.
Teďka chcípnu aspoň úplně v prvním a bude to vymalováno. Taky mě trochu rozčiluje to, že já můžu zajet úplně takhle dolů. Je dobře, že mám velký místo na manévrování, jenže... Tam potom skoro jako se málo vidím. Ježiš. Co to na mě zkoušej? Tam byla vosa. Ňami. Aha. 100 bodů, jo. Cože? Tady mám miliardy a dostanu 100 bodů. Asi jsem špatně viděl, doufám. Tak, všechno tady takhle pokosíme. Tam bude těch vos víc, jenom já je neumím vystřelit. Nebo je nevidím, protože tady nestíhám vidět. Šáče, na mě neskoušej. Připni. Tak. Já jsem to chtěl prolítnout vprostřed, ale pak jsem si to rozmyslel. To bylo moc nebezpečný. Jsi tady zase za midibose. Já se tady bojím zbytečně, tady se nemám bát. Tohle je jednoduchý, tady neumřu. Tak. No hele. Hezký skóre. Asi nejvyšší, co jsem tady měl. Tady umřu. Tady jo, tady už se bát mám. No, tohle bych ještě mohl přežít, že jo. Já vždycky to budu chtít přežít a pak kvůli tomu chcípnu. Ne, přežil jsem to. Tak, tady začnou tyhle ty růžový a já to radši hodím. Bych to měl taky někde hodit. Ano, tady jsou další růžový, tyhle jsem myslel, že začnou tam. Samozřejmě tam začalo něco úplně jiného. Já nevím, kolik má životnosti, no. Konečně chcíp. Tak už mě to ani nezajímá, kolik má. O, trojku mám na začátku ve skóre, to jsem ještě neměl, si myslím. A to jsem teprve v první. A ještě nějaký bonus, ok. Jo, tak tady budou... Moji oblíbenci. Nejdřív poletějí zleva, pak... Ježiš, on je tady ještě tenhle oblíbenec. Ten není oblíbenec. Já to tady nemám vyčištěný. Blbě, blbě, jsem připravený. Bomba. Úplně trapně, tohle jsem měl zvládnout bez bomby. Ne, tady se nesmím zdržovat tímhle pomalým ježděním. Když nechci. Teda tady teďka jo. A teďka jsem úplně blbě, takže zase hodím bombu. I když tohle bych možná přežil, no, tak tady plejtvám bomby, ale aspoň ne plejtvám životy. A už nemám žádnou bombu, jak tak koukám. Tím se řeší spousta věcí. Aspoň si nemusím házet bombu, když žádnou nemám. Nechtěl byste už přestát? Už jsem toho přežil dost? Ne, umře! Umřel. Uf. Sakra. Se mi spotily ruce z toho. A je už zase můj známý. Teď to potřebuji zabít nějak všechno. Tam jsou vosy. Za ty bych dostal určitě na konci bonus, ale nakonec se nedostanu, takže to je zbytečný. Já furt nemám bombu. To nejde tady. Jako jde, já vím, no. Ale... Radši hodím, je tady toho nějak moc a nějak mi to nestíhá. Mám sice střely jako blázen, ale... Je jich málo furt. Radši hodím. Tady jsou tyhle ty hnusný, ty nemám rád. A když to byly ty na konci, no, ty zase tak zlý nebyly. No. Kolik mám bomb? Dvě? Život? Tamhle nahoře mám nějaký život? To je asi život. Tak neschcípnout zase úplně trapně, jako jsem to chcípnul. Tady byla nějaká úplně normální střela. Já jsem do ní prostě vletěl jak tele. A radši hodím toto. Zase to nabíjí půl hodiny. Já už myslím, že jsem v bezpečí. A prdlejs. Ježišmarja, radši to hodím. Než dobře jsem udělal. Ježišmarja, zase ty koule. Minule mě to sejmulo. Ukoulelo mě to k smrti. O, se otáčí. Už nemám bomby, dobrý. Nemusím to řešit, takže jenom se vyhejbat. Au, au. Nezabijte mě, já jsem se do toho vrátil. Proč? Vlastně, to víš, jo, tak věřím. Radši to zametu.
chcípni. Koule, hodím bombu radši. Jak to? Co to tam hodil? Teď měl nulou. Ježíš, já jsem si říkal, má nula, hodím bombu, bude to vyřešený. Já jsem asi hodil zase ty něco jiného než tu bombu, ty se vystřelil. On tam hodil jako i laser. Už jsem se viděl v dalším levelu. To snad není pravda. Já se tam musím dostat do další. Tak ještě jednou. Říkal jsem sice, že naposled, ale já už jsem si byl jistý, že jsem v dalším, že ho zabiju. Že on vytáhl takovýhle plazáka. Tak teď bych měl skončit aspoň v prvním, ať už mám jasný, že se nikam nedostanu. Hodně bomb jsem měl. Žil jsem krásně. Ale kdybych neudělal zase ve druhém ty úplný blbosti, no úplně jako, že jsem se nechal obklíčit těma fialovejma. A nemusel kvůli tomu házet bombu, anebo kvůli tomu nechcípal rovnou. Tak bych teďka u toho hlavního chcípnul. Ale měl bych ještě život. Takže uvidíme, jak to půjde teď, ale opravdu naposled, protože nic horšího už se mi stát nemůže u toho bose. Zase tyhle ty šácí lasery, já je nemám rád. Kulky tady lítají rychle moc. První level vlastně, tady se bát nemusím. To jenom vypadá zle, ale je to úplně hodný. Jo, a taky trošku mě mrzí to, že v těchto hrách už potom dělali, že všechny ty bonusy, ty zlata, co vypadnou a jsou ve vzduchu, tak automaticky lezou do hráče a člověk je nemusí ani sbírat, nebo musí jít jenom blízko k ním trošku. Jako já trošku škoda. Bych rád to měl na to, abych to musel všechno vyžrat. Stejně jako je to na zemi. Já si musím hodit tohle, ale trošku s předstihem, protože jinak je to zlý. Byl asi moc velký předstih tohle. Jo, byl. Ale dobrý. Tady to jsem předtím. Proč tady vymýšlím nějaký nový blbosti. Už je mrtvej. Aha. No, tak jsem to mohl hodit dřív. Bych to hodil dřív, ale zase docela dobrý skor. Na mě teda. Normální člověk by tady měl asi tak 10x víc, možná 100x, když by pořádně sbíral bonusy a napojoval komba. Ani nevím, že tady nějaký kombo je, nebo vím, no, ale nevidím nic, no, tak to je, no, zase jsem to zmrvil. Házet bombu na takovýho trapáka na začátku, no, to je úplně trapný. No, co tady s těma, tyhle ty odlezou dolů. No, to už se nevrátím. No, lítat naproti střelám, to jsem neměl. Když mě to takhle obklíčí, tak jsem měl letět spíš dolů, než doprava. No, takže nula životů, že jo, to ani nekoukám na to. Ty trapný bomby. No, tak teďka dneska to nepůjde. Já se do toho třetího nepodívám. No. Ale na začátku jsem si myslel, že se nepodívám ani na konec toho druhého. No. Nakonec je teda jo. Konec se zadařilo, ale získal jsem pocit, že bych mohl dostat i toho druhýho bosse, no, ale vypadá to, že to nepůjde. Nebude to tak jednoduchý. No teď se zase, já už mám 2 bomb. Co teďka budu dělat? Tady mám osu, tam mi k ničemu nepomůže, akorát ke smrti, když se jí budu chtít Uf, něco mě zachránilo, něco sežralo všechny střely a stejně mi to nepomohlo. Úplně na konci, kde už nebyl žádný boss, teda žádný nepřítel, jenom tady ten, co mi nes bombu a nic nedělal, tak já umřu. Maximum bomb, tak to se nevyplýtvám, tak aby jsem aspoň něco vyplýtval, tak to hodím teď. Já se sejmu ty koule, ne? Já nevím, kde je mrzka. Teďka ne. Ježiši, teďka mám modrý koule, předtím měl
Tyhle. Kolik mám bomb? Dvě asi. Radši hodím. On ještě ani nebouch. Ten první výbuch neudělal. Tak, teď. Tak teď, kdyby se... Já nemám bomby, no, tak to se vtahu. To ani ten laser neuvidím. Co? Který mě dorazil minule. Jdu prčic, kudy to přeli. No jasně. Kudy to prolejzám. Oči hází. Konec. O, hoď si laser. Ještě tam hodil danger, to jsem taky viděl. Já jsem tam viděl power a on to, tam bylo napsáno danger. No a teďka měl hodně životnosti. No. Tak. No zase. No zase, kdybych na konci nechcípnul úplně trapně, tak bych se k němu stejně dostal a neměl bych žádnou bombu, takže bych chcípnul hned za chvíli. Jo. Takže tohle bylo Dodonpachi Dai Fukatsu Black Label z roku 2010. V módu bomb. Tak to druhýho bose jsem nepokořil zatím. Ale někdy ho pokořím. Akorát už to asi nebude na videu. Tak čau.